Brink se odehrává v roce 2045 v prostředí plovoucí archy, což je experiment pokrokových technologů a ekovizionářů, kde se zkouší nové technologie, testují metodu trvale udržitelného rozvoje, plně recyklovatelné zdroje a tak podobně. Hladina světových oceánů a moří však náhle a zcela neočekávaně vzroste a přestože archa nikdy nebyla stavěna pro velké množství lidí, tak se do ní uchylují tisíce, ne desetitisíce uprchlíků, kteří následně ztratí jakýkoliv kontakt s okolním světem. Tolika lidem na tak malém prostoru začne docházet energie, teplo, světlo, ale především se jim nedostává životního prostoru. Celá komunita je pod tlakem. A i když vás tyhle příběhové věci, tahle témata na pozadí moc nezajímají, Brink je přeci jenom střívačka, ve které běháte a střívíte lidi, tak má všechno ve hře svou podstatu a nějaký smysl. Ať už tedy hrajete za ochranku nebo odboj, tak každá mise má určitý důvod nebo opodstatnění. Není to tak, že třeba modrý tým střílí v této zeleně zbarvené aréně červený tým, protože to tak prostě je. Díky tomu je hra zajímavější, když má každá mise své pozadí, které spojuje jednotlivé události. Víme, že nejlepší a nejhorší stránky, které jako hráč máte, se s vámi přenesou, když hrajete s ostatními lidmi v multiplayeru. A my chceme vzít všechno, co je na tom pozitivní, chceme opravit věci, které doteďka zrovna moc nefungovaly, a chceme to nabídnout lidem, kteří se doteď nepovažovali za hráče stříleček, respektive online stříleček. Dlouho totiž existovala jakási podivná kategorizace online a offline hry na single player a multiplayer hry, a přitom se na nás lidé obrací a říkají: "Páni, kooperativní multiplayer pro 4 lidi, to je super. A tohle my víme, my se vám to snažíme celé ty roky říct, že je to skvělé, ale kooperace pro 4 nedostačuje. My máme kooperaci pro 8 lidí a fakt se snažíme zničit tu podivnou bariéru, to podivné rozdělení na single player a multiplayer, protože by to bez ohledu na mod měl být ten samý zážitek. Museli jsme se prostě zbavit toho zastaralého dělení na single a multiák jako zcela odlišných herních zážitků. Když se u řady her každá z částí spouští speciálním exe souborem a to už je fakt jako šívaný, zastaralý. Museli jsme se toho zbavit. Takže si představte, že spustíte Brink, hrajete Brink a najednou vidíte, že jeden z vašich kámošů ho hraje taky, ale v solo modu. Ve hře je totiž solo mod, kooperativní mod a kompetitivní mod. Fakt zapomeňte na single a multiplayer, na tom nezáleží, je to jedna ta samá hra, takže vidíte toho kámoše, jak hraje solo, respektive příběhový mod, no a vy se k němu můžete přidat. No a rázem je z toho kooperativní hra. Jen jsme ze hry sundali AI postavičku a nahradili ji vámi. No a když vy ze hry odejdete, tak na místo vás zase nasadíme umělou inteligenci. No a řekněme, že vám hra jde, opravdu vám jde v offline módu a vlastně ani nechcete hrát online, protože jste to nikdy předtím neskusili. A my jsme si řekli, OK, proč třeba neskusíte hrát další misi v kompetitivním módu, soutěživém módu, tedy online? A obsahuje hra něco jako matchmaking? Jasně, samozřejmě, musíme přece hráči zaručit, že bude hrát jen s lidmi na stejné výkonnostní úrovni. Na to jsme se opravdu hodně zaměřili, protože online hra může být pro vás to nejlepší, ale zároveň to nejhorší, co můžete ve hře dělat. Může z toho být skvělý zážitek, když je to dobrý server s dobrými hráči na stejné úrovni schopností, no a nic pak není větší zábava. A potom je taková hra vlastně nekonečně znovu hratelná, protože nic neprobíhá podle scénáře. Každá hra, každý zápas je jiný. A my právě bereme tohle všechno, co je na online hře skvělé a nepředvídatelné, a vkládáme to do single playeru. Ničíme tím jakékoliv rozdíly a hranice. Dobře, může to být kooperace, může to být soutěžový mod nebo single player, může to být online i offline, ale je to jedno, už to nepředstavuje žádný rozdíl. Kompletně jsme zničili rozdíly mezi jednotlivými druhy hratelnosti. Brink má být pro každého hráče, i pro ty, co nikdy žádnou střílečku nehráli. A všem bychom jim chtěli adekvátním způsobem sdělit, jak mají hrát, co se ve hře děje, jak plnit úkoly a tak podobně. Ale není možné to udělat tak, aby byli všichni spokojení. Proto jsme vymysleli něco jiného. Prostě hráči oplácíme zkušenostmi a představte si, že jste ten nejsobeštější hráč na světě, který se snaží levelovat co nejrychleji to jde, aby se vám odemkly všechny ty skvělé schopnosti a možnosti úpravy a tak dále. No a my máme ve hře tlačítko, které když stisknete, tak se vám objeví nabídka mise, která vám dá největší dosažitelné množství zkušeností. Jenže taková mise bude zároveň ta nejprospěšnější pro váš tým. A protože prostředí ve hře je dynamické a pořád se mění, tak tyto mise prostě automaticky generujeme. Takže ta nejužitečnější věc, kterou ve hře můžete dělat, je být tím, kdo plní úkoly.
Máme ve hře 4 třídy postav, 3 různé loadouty s odlišným poměrem zdraví, bytosti a odlišnou nabídkou zbraní a několik povolání. Voják, medic, inženýr a zpravodaj. Celkově to je hodně robustní herní systém, dlouho jsme na něm pracovali a funguje opravdu výtečně. Takže dejme tomu, že máte úkol vyhodit něco do povětří a může ho splnit pouze voják. To nejlepší, co můžete udělat, pokud je vaše postava voják, je ten úkol prostě vzít a splnit. Můžete to sice udělat, aniž byste ten úkol formálně přijali, ale když ho přijmete až potom splníte ten úkol, tak tím vygenerujete balík vedlejších misí pro váš tým. No a když půjdete a budete je chránit, tak vám za to dáme XP body. Když budete stát na místě, nedostanete nic. Obecně se dá tedy říct, že když vaše postavička bude rozdávat a přijímat rány, bude dostávat XP body a opačně. Proč jste se dali dohromady s Bethesdou, která multiplayerové hry obvykle nedělá? Partnerství s ID Softem pro vás přeci bylo mnohem lepší, ne? Měli jsme s ID Softem skvělý partnerský vztah a nebýt Activision a ID Softu, tak by Splash Damage jako tým vlastně vůbec neexistoval. A strašně rádi s nimi budeme spolupracovat i v budoucnu. Jenže my jsme tentokrát opravdu chtěli dělat něco trošku jiného, netradičního. Konkrétně jsme chtěli cross-platformovou hru, nejenom PCčkovou. Chtěli jsme dělat všechny tři verze ve stejném čase, takže ne udělat jednu verzi a pak se ji snažit nacpat na další dvě platformy. Chtěli jsme, aby na všech třech platformách hra byla stejně kvalitní. A taky jsme chtěli všem vzkázat, že dokážeme stvořit svou vlastní hru, protože všechny naše předchozí hry byly postaveny na titulech někoho jiného. Tuhle jsme dělali zcela sami od samotných základů. Celé je to projekt, na kterém jsme chtěli dělat už delší dobu, a teď jsme konečně dali dohromady tým dostatečně zkušený na to, aby tuhle naší touhu dokázal zrealizovat.